Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS10 se věnuje lichtenštejnskému městu Vaduzu. Vaduz je hlavní město Lichtenštejnska. Lichtenštejnsko je malá země uprostřed velehorské oblasti Alp, která se rozkládá mezi Švýcarskem a Rakouskem. Stát má rozlohu pouze 160 km čtverečních a tak není divu, že Vaduz spíše připomíná malé okresní město než to, co jsme zvyklí u hlavních měst. Vaduz je jednou z 11 obcí státu, který má 34 tisíc obyvatel. Hovoří se zde německy, ekonomika je propojena se Švýcarskem a platidlem je tedy švýcarský frank. Při vjezdu do Lichtenštejnska budete na hranicích odbaveni jako při vjezdu do Švýcarska, protože se nenacházíte v Evropské unii. Naopak hranice se Švýcarskem jsou otevřené. Čtvrtý nejmenší stát Evropy měří 25 km na délku a 6 km na šířku. Rýn, který tvoří hranici země, má nadmořskou výšku o 1000 metrů níže než nedaleký Vaduz. Počasí je typicky kontinentální. Ve Vaduzu v lednu klesnou teploty na minus 15 stupňů a v červenci je zde i 28 stupňů. Zákon stanovuje, že počet cizinců nesmí překročit 1/3 obyvatel. Dnes zde žije 82% katolíků a 7% protestantů. Země nemá letiště, nejbližší je v Curychu. Ovšem, město je napojeno na železniční síť. Celá země si de facto vystačí s autobusovou dopravou. Původní, čistě agrární země se propracovala k vysoce průmyslovému státu. 50% zaměstnaných lidí je ve službách, především jde o banky a manažerství, 49% ve strojírenství, dopravě a keramice, pouze 1% je pro zemědělství. Právě se díváte na kostel svatého Florina. Tento kostel je gotický, trojlodní, z věží a byl postaven v 19. století. Ovšem na tomto místě již ve 14. století byla centrem náboženství kaple svatého Florina. Ovšem ta časem nemohla pokrývat zvýšené nároky obyvatelstva a bylo rozhodnuto o stavbě kostela. Zajímavostí je i krásná socha, kterou najdete u schodiště a byla vytvořena v roce 1961 a následovala velká rekonstrukce v roce 1965. Zajímavostí je také to, že zde byly převezeny ostatky z Moravy, protože právě na Moravě sídlili pánové z Lichtenštejna dlouhou dobu, vlastně až do roku 1939. Město Vaduz příliš nevybočuje od jiných historických měst v údolí švýcarských a rakouských Alp. Typické jsou úzké uličky, malebná náměstíčka, domy z bílého kamene. A život města je soustředěn kolem jedné ulice. Ve Vaduzu také sídlí římskokatolický biskup. Samotný název Vaduz se asi vyvinul z románského avadukt, což je přívod vody, nebo Valduč, což znamená údolí. Právě se díváte na typické domy Vaduzu. Ten má dnes ve světě pověst mezinárodního finančního centra. Najdete v něm radnici, banku, muzea, obchody, vše kousek od sebe. Například sídlo všech vládních institucí je v jedné třípatrové budově v centru města s vlajkou Lichtenštejnska. Lichtenštejnsko má dobré podmínky k lyžování i pěší turistice a tak láká turisty z celého světa. Láká je také za kulturou, poštovním muzeem, knížecími uměleckými sbírkami. V zemské knihovně, na kterou se právě díváte, najdete všechny knihy, které byly vydané v Lichtenštejnsku.
Věhlas má i zemské muzeum, kde najdeme archeologické, přírodovědné a národopisné expozice. Výstavy se také věnují řezbářství, numizmatice a sbírce zbraní. Budova, kterou právě sledujete, je sídlem vlády. O nutnosti vytvořit nové sídlo bylo jednáno již v roce 1899, ale samotná stavba proběhla v letech 1903 až 1905. Vidíte, že se jedná o pozdně renesanční třípatrovou budovu, která má bohatou výzdobu, a to především z přední části. Pomník Josefa Gabriela Reinbergera byl vytvořen v roce 1940 před jeho rodným domem. Od roku 1957 je dům ve vlastnictví státu a provozuje hudební školu. Původně byl dům postaven v 16. století a patřil. Zde máme ještě jednou pohled na vládní budovu, především na přední část, národní erb Lichtensteinu a alegorickou ženskou postavu s kormidlem. Nedaleko této budovy je i budova parlamentu. Je složena ze tří budov. Srdcem domu je místnost, kde zasedají členové parlamentu, zemský sněm, což je 25 osob plus 5 členů vlády a sekretariát, a všichni sedí u kulatého stolu. Spodní část je bohatě zdobená významnými akcemi a návštěvami. Ta dlouhá část má konferenční místnosti, salonky, archiv, knihovnu, kavárnu. Otevřena byla v roce 2008. Jak již bylo řečeno, pro Vaduz můžeme užít synonymum bankovnictví a manažerské dovednosti. Ale na druhé straně při procházce centrem Vaduzu vás uchvátí nádherná prostranství, čistota, parky a různé alegorické sochy. Věhlas má místní poštovní úřad, ale také poštovní muzeum, které bylo vytvořeno v roce 1930. Ve vitrínách je zachycena historie filatelie lichtenštejnská, ale i světová. Ve městě najdeme velkou obrazovou galerii, která je majetkem královské rodiny, ovšem přístupná pro turisty. Je zde přes 1000 pláten světoznámých malířů. Jedná se o jednu z největších sbírek světa. Patří zde například Rembrandt, Rubens, Leonardo da Vinci. První zmínky o městě Vaduz najdeme ve 12. století. Následně se město stalo sídlem hraba z Bregenz, ovšem na konci 15. století byl Vaduz dobyt a vypleněn Švýcary. V roce 1699 kupuje rakouský rod Lichtensteinů území od Schellenbergerů a v roce 1713 i samotné panství Vaduz. Následně v roce 1719 Karel VI. Prohlásil obě koupená panství za Lichtensteinské knížectví a udělil mu tak nezávislost. Ta trvala až do roku 1806, kdy území dobyl Napoleon. Netrvalo to však dlouho a v roce 1815 se knížectví opět osamostatnilo jako člen německého spolku. Po jeho rozpuštění vyhlásil stát neutralitu. Od roku 1919 ve věcech politických a hospodářských je Lichtensteinsko zastupováno Švýcarskem. A od roku 1923 má ze Švýcarskem i celní, poštovní a měnovou unii. Ve válkách bylo Lichtensteinsko neutrální. V roce 1938 se zde přestěhovala knížecí rodina z Vídně a Moravy. Po válce byla řada majetku Lichtensteinu zestátněna v České republice a to je dodnes předmětem sporu mezi Lichtensteinskem a Českou republikou. Největší dominantou města Vaduz je však hrad na skalním masivu nad městem. Je to sídlo knížecího rodu Lichtensteinů. Není přesně zřejmý počátek stavby hradu, ale předpokládá se, že základy spadají do 12. století. Nejprve byla vytvořena hlavní tvrz, později až obytné věže, asi ve 13. století. Následně bylo sídlo upravováno, rozšiřováno.
První písemné zmínky pochází ze 14. století. Během 15. a 16. století byl hrad ve vlastnictví baronů z Brandýs. Ovšem následně byl hrad dobyt a vypálen Švýcary. 16. a 17. století je ve znamení oprav, rozšiřování, je zde vybudována kaple, bašty, obranné zdi. Všechny aktivity jsou spojeny s hrabaty ze Zulc. V roce 1712 se stává hrad Vaduz majetkem rodu Lichtensteinů a dodnes je v jejich vlastnictví. Není tedy k dispozici pro prohlídky a návštěvy. Kaple svaté Anny má pozdně gotický oltář a na křídlech najdeme motivy svaté Kateřiny a svaté Barbory. Také zde najdeme scenérii mučednictví rytířů. Ovšem kaple slouží pouze k soukromým bohoslužbám knížecí rodiny. Během státního svátku 15.8. je možné sledovat na trávníku hradu Vaduz oslavu s ohňostrojem. Nedaleko tohoto hradu se nachází zřícenina Šalun. Počátky stavby také spadají do 12. století. Již roku 1237 je zmíněn jako dar. Byl opravován, rozšiřován, ale následně opuštěn, vypálen. Dnes je majetkem města Vaduz a spravován.